Je před námi další rozhovor z naší série z Arnoldovy vily. Vedle mě sedí pan doktor Michal Bumbálek. Ahoj. Ahoj, Jirko. A před námi je další otázka, kterou nám pokládali samozřejmě klienti stomatologického centra OneDent. A ta otázka zní, jaké jsou v současné době módní výstřelky v rámci zubní péče nebo zubních zásahů. Já jsem třeba slyšel o určitých fazetách, které si nasadím na zuby. Tak lidi o sebe víc a víc pečují v dnešní době, to je jasné, a s tím souvisí jednak bělení, o kterém jsme mluvili, a samozřejmě fazety a různé. Jednu dobu byly trendy takové kamínky, které se lepily na zuby. To už teďka trošku naštěstí opustilo, my jsme to moc rádi neměli, se kolem toho držel akorát plak a zase tak hezké nám to nepřišlo. Ale někdo to má rád a dělává se to. A fazety, ano, to je věc, která je to vlastně keramická destička, která se nalepí na tu venkovní část zubu, na tu sklovinu. Většinou je potřeba teda trošičku ten zoub ohladit, přibrousit. Nicméně my tím můžeme korigovat nejenom barvu, ale i právě tvar těch zubů. A to bývá jakoby častý dotaz, že pacienti nemají ty zuby úplně tvarově tak hezké, jsou už třeba po nějaké léčbě rovnátky, nebo z nějakého důvodu už další jako léčbu rovnátky nechtějí, tak to jsme schopni právě dokorigovat těmi fazetami, které jsou relativně málo invazivní pro ty zuby. Je to potom náročné nebo náročnější na zubní péči? Ne, není, ale samozřejmě je potřeba si vždy uvědomit, že každá věc má nějakou životnost a je potřeba dobře vědět, že pokud se to třeba někde odštípne nebo cokoliv, tak samozřejmě je to potřeba předělávat a to nejde předělávat do nekonečna. To znamená, je to potřeba dobře zvážit. Co nějaká jiná přání a módní výstřelky? Teď jsem nedávno viděl jednu paní, co měla opravdu zlaté zuby. Dělají se ještě vůbec zlaté zuby standardně? Tak my jsme se s tím u nás na klinice nesetkali, nicméně dokážu si představit, že někde ve světě to pořád může být trendem a stejně tak, jak různé úpravy tvarů zubů a podobně, ale u nás to běžné není. Co nějaké dozdobování zubů? Ty jsi mluvil o kamínku, ale jde třeba udělat nějaký ornament na zub, nebo to třeba, že by ten zub nějakým způsobem byl nabarvený nějakou barvou? Nesetkal jsem se s tím, nedokážu tady v tomhle nějak. A s jakým nejméně tradičním přáním se ve své zubní praxi už setkal? Tak když jsem ještě pracoval před 12 lety v Itálii, tak opravdu přišel pacient, který chtěl na 3 zub, tak chtěl udělat korunku a do té korunky chtěl udělat barevný takový ornament, který si donesl, a tehdy vím, že technik mu to tam namaloval do té korunky, ale to je velmi výjimečné. Dokázali byste se s tím poprat? Vím, že zubního technika má dentální klinika OneDent taky. Já věřím, že ano. Věřím, že by to jsme nějak zvládli. Takže zároveň vyzýváme herce, umělce, zkuste to, pokud chcete nějaký módní výstřelek, tak v dentálním centru OneDent určitě můžete. Otázka je za námi.